Ahoj, vítám vás u dnešního videa, které se bude týkat firmy X8 Mini V2. A po tom oblačném, skoro zataženém počasí se nám dneska vyjasnilo, takže dneska vám ještě natočím na ukázku záznam 4K 30 snímků za sekundu, samozřejmě bez jakéhokoliv filtru v normálním nastavení kamery, a to stejný udělám potom fotky v plném rozlišení, zase v JPEGu, bez jakéhokoliv filtru, abyste měli nějakou představu o tom, jak ta Fimi točí za pěkného počasí, s tím, že se samozřejmě podíváme i do protislunce, aby jsme viděli, jak dokáže pracovat například s přepalem. Takže tady za tímto úvodním krátkým videem už poběží krátký video a krátká fotoukázka. Jinak vám samozřejmě děkuji za pozornost a budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa.